Čaute, jsem tamten a nenávidím kapitalistický režim. Hej, stůjte, chyťte toho anarchistu. OK, jde se na věc. Proč mu kapitalismus sebral YouTube kanál? Jelikož nedávno tamtenovi smazali YouTube kanál, musíme být pořádní příživníci. Buffalo reference. No nic. Tamten je zvláštní bytost, jelikož má ADHD 67. stupně. Jak je tohle možný? Ani já sám nevím. Shake 7. Takže nezapomeňte, že tamten je jak Palestína, takže nezapomeňte dát hashtag tamten comeback. Ano, velice rád kamuje záda.